Kvendel! Kvendel! A Tagara! Čin, čin! Tagara! Čin, čin! Tagara! Čin, čin! Hájí! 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 A Kvendel! A Kvendel! A Heja! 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 A Tagara! A Čin, čin! Tagara! A Čin, čin! Tagara! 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 Čin, čin! A Hájí! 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 A Heja! A Heja! A moje ruka umírá. Vítejte zpět, profesore. Tak já vám děkuji, že jste mě probudil. Cítím se tak nějak rozlámaně, ale to byl asi ten výbuch. Nevím, jak jinak by se mi to mohlo stát. No, všichni jste se osvědčili v zachraňování i v cestování časem. Takže věřím, že vás určitě ještě někdy kontaktuji a určitě se ještě někdy potkáme na nějakém dalším výzkumu a budu se těšit na nějakou naši spolupráci.